Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radim Řehůřek. Radim Řehůřek bohužel trpí takovým onemocněním, což řekne sám. No, já se omlouvám, já si nerozumím pro ně tu otázku. Že trpíte takovým onemocněním, který řeknete sám, jak se mu říká? No, je to Usherův syndrom. A to je vlastně taková hluchoslepota. Ano. A to znamená, vy vlastně máte zvukový procesor v uchu, že jo? Abyste slyšel. No, mám vlastně takový dva procesory. A díky tomu teda slyším něco, jináč bych byl teda hluchý jak poleno, bez toho. No, ale tady jste proto, že jste velký odborník a dokonce mistr republiky nebo co v pojídání čili papriček, že jo? No, tak mistr republiky teď nejsou, mistr není žádný. No, ale tady není mistrovství, že jo? Teď jsem trochu udělal nějaký tak trochu rekord, no. No, a jaký rekord? No, tak jsem pojídal pár papriček Peřimově a nakonec to byl rekord, no. Byly to nějaký morgy. No, tak počkejte, vy tady máte ten košík. Můžu ho takhle dát na stůl? No, dej to na stůl. A vy k tomu můžete říct, co to je? No, tak, to tam jsou takové ty lahvičky. No, tady je napsáno Radimovice 46%, ano. Žitná měď, citron, bylinky, chili. Tak, a to je takový malý dáreček, že jedna ta placatka je pro vás a jedna placatka je tady pro ostatní, pro každýho. A je to takový léčivý chili, bylinkový, medovo, likér. Aha, tak já to takhle rozdám. Já myslím, že to je dobrý na poslední zápas. Určitě. Tadyhle máme problém. No nepočkejte, ale my bychom ještě měli říct, že vy sám si vlastně děláte nebo ordinujete takovou vlastní léčbu těma chili papričkama, že jo? To máte pravdu, no. No. Akorát teda to tady nemám. Ne, ale kdybyste popsal jak? No, tak já si z toho chili a plus ještě takových jiných bylinek dělám kapičky a ty si kapu do očí. Si kapete z chili papriček něco do očí? Mhm. Já vím, ono to zní hrozně, ale nezní to tak, že jsem na chvíli přestal vidět teda. No tak to si představte, že každý na chvíli přestane vidět, kdo si to kápne. Kápne, no, ale vám to pomáhá? Pomáhá, že potom začínám aspoň trochu vidět, no. Jo, no. Opravdu. A neničí to nějak tu sítnici nebo? No, paradoxně ne. Paradoxně ne. Všichni lékaři, co mě zkoumali po tom kapání, tak byli v šoku, že to je lepší, to okolo lepší kondici, no. A oni vás zkoumají kvůli tomu? No, no. Jo? No. A vy se účastníte takových těch soutěží, jak se tam jedí ty papričky, až omdlívají ty lidi a zvracej a ležej? No, někdo tomu říká soutěž magorů, to je pravda, no. No ne, zažil jste to, že tam někdo lehnul takhle, že padnul? No, taky, no. Tam je záchranka vždycky u té soutěže. Bývá tam záchranka, někdy bývají i kapačky a podobně, no. No. A teďko se soutěží, kdo snese pálivější papriku, že jo? No, spíš kdo toho sní jakoby nejvíc. No. Nejvíc. No, ale no, stupňuje se ještě čím tam. Čím dá víc pálivějších, no. Čím dám to. A já jsem to viděl v nějakém dokumentu, oni pak jim tečou slzy úplně, brečej, potěj se, teď se jim zvedá žaludek a oni stejně pořád to do sebe ládujou. To musí být hrozný, ne? No, vemte si, horolezci taky lezou na ty skály svoje, prostě hrozí jim tam nebezpečí, všechno. To je takový adrenalin, životní styl, všechno dohromady. Jo. No ale vy si tu papričku dáváte rád do všeho, třeba tohleto, to je vaše paprika, jako to jste vypěstoval vy? Ne, to jsem nevypěstoval, ne. Já teda, no, to většinou takhle dostávám ty papričky. A to je silná tahle?
Já se podívám blízka, jo, takhle nevidím. No tak to je hodně silný, to bych vám nedoporučoval. No já to chtěl pro Davida tady. Takhle, jenom pro vaši informaci. Kulatá feferonka má 500 jednotek pálivosti. 500. A tady 500 jednotek, jakože to 500 stupňů pálivosti. Ano, ta mě zabíjí. A tady tahle ta má 2 miliony 40 tisíc, jo. Tahle. To je Pepo. No za to je o trochu silnější, no. Kamen jako. No. Tahle má 2 miliony 40 tisíc. No, ta červená má 2 miliony 42 tisíc, no. A to... No, podívejte, já vám řeknu, jak to mám já. Já, když je malinký kousek čili, papriky, vídle, takhle, tak já... Já si na to šáhnu, takže... Tady tohleto, jo. Tak tohleto je Trinidad Scorpion Murugaret. Mm-hmm. 2 miliony 42 tisíc. Dobrý, já si odsudu co. A pak je tady ještě taková podlouhlá. Jestli něj vytáhnete, taková podlouhlá, má karamelovou barvu. Ano. Tak to, jak má karamelovou barvu, tak se jmenuje Naga Yoloki a Karamel. A ta má zhruba jeden kolem 1 milionu, to mývá tady tyhle. A ta jednotka pálivosti, jak se to počítá, jako, nebo z čeho to vzniklo? To vzniklo kdysi dávno, v roce 1903, moudrý pan Scoville přemýšlel, jak vlastně změřit tu pálivost. No. A oni to udělali tak, že vlastně, kolik je potřeba kapek na neutralizaci, tak nebo kolikrát se to zředí. Jo, to znamená, když to má jeden stupeň pálivosti, tak vezmete jakoby jednu kapku té papriky a jednu kapku vody a už to nepálí. Aha. Když si vezmete té morugy, tak byste potřeboval jednu kapku morugy a 2 miliony 42 kapek vody a pak už to nebude pálit. Jo, čili když to hodím do Vltavy, tak je to 0-0. Jo, přesně, no. No ale, a vy jste vyhrál teda nějaký rekord? No. A to mělo jakou pálivost? No, to jsem tam snědl 13 těch papriček. 13 papriček, jo. Těch moruk za 10 minut. A potom další 30 minut jsem nesměl jíst, pít ani zvracet nic, jako jsem byl pod dozorem komisařů. Jo, jestli jste jako to přežil a bez úhony. No. A jestli nešvindluju, jestli to tam za rohem nevyklopím, jo, jak to dělají někteří rekordmani v Anglii a podobně, no. Jo, no. Že to vyklopí. No. No a jak jste přišel na to kapání do očí? To vám někdo poradil, nebo? No, víte co, vlastně na tu mou nemoc neexistuje žádný lék. Uh-huh. A já jsem tak různě radil po internetu, studoval jsem farmaceutické dokumenty, vlastně mám tak trochu i zdravotnické vzdělání a hledal jsem něco, nějakou cestu, něco, co ještě nikdo nevyzkoušel. A zároveň jsem se věnoval čili jako koníčku, jo? Protože ono to čili fakt není jenom honění si ega, požírání jako takhle, ale ono to je fakt i koníček. Jo? A vlastně, když jsem studoval chemický vzorek kapsaicinu, to se můžete podívat, chemický vzorec je tady, kapsaicinu. Aha. Jo, to je takový šílený vzorec, tak... Od čeho je to vzorec? To je kapsaicin přímo, to je ta pálivá látka. Ta látka pálivá, jo, to je vzorec té látky, co je v tom, to je ten můj zabiják, to je ten vzorec toho, co... Zabiják, no, jak pro koho? No, dobře, ale takže to jste takhle... A tak jsem to vlastně takhle prostudovával a napadla mě taková kombinace, že bych některým bylinkám, kdybych to smíchal ty bylinky a přidal k tomu ten kapsaicin, že teoreticky by to mohlo fungovat na ty oči. No dobře, ale tak třeba to první kápnutí, to bylo strašný riziko, když jste mohl zjistit, že vám toto oko vypálilo, ne? Jak to myslíte? No když jste to udělal poprvé. No tak poprvé to bylo šílený. To bylo totálně šílený. No ne, ale že, jestli jste se nebál, že to si můžete ublížit úplně, jako ještě si to zhoršit, ten stav. To se ví, že jsem se bál, jenomže já už jsem neměl co ztratit. Aha. Jo. A na druhou stranu... prodávají se vepřové spreje, které se vyrábí z toho kapsaicinu. Aha. A kdyby ty oslepovali lidi... Jo, to máte pravdu. Tak by to bylo zakázané. Jo. To. Čili byste si udělal takový pokus s tím svým přípravkem. No. A pak jste teda měl pocit, že to je lepší, nebo... No, ono se to zlepšovalo postupně. Já jsem to ještě musel vyladit.
Jo. A, takže jsem ze svý manželky ještě udělal takovou farmaceutickou labrantku, že jsem na to neviděl. A vždycky jsem říkal, miláčku, a teď tam dáme vzor to. Jo, a teď se mi tak, a byla chudák ze mě na nervy, no, a tak nějak jsme to dali dohromady. Ale namíchali jste to a dneska si to dáváte jako pravidelně teda? Dneska si to dávám pravidelně a dokonce i poměrně docela dost lidí se to ode mě bere, jo, na zlepšení kondice očí a podobně, no. A jak se vám zlepšila kondice očí? Už nemám syndrom suchého oka. Aha. A za B, když jsem si to začal kapat, tak jsem měl pouze světlocit. Jo, to znamená, že jsem poznal jenom světlotmu. Teď vás vidím, jakoby, trochu vás vidím. Jo. Jo, takže mě to tak mírně... Tak zlepšení to je. Zlepšení to je, pro mě je to zázračné zlepšení. Pro vás zázračný. Mm-hmm. A to je obdivuhodný. A zrovna tak je obdivuhodný, že vlastně člověk má pocit, že to musí jenom ničit organismus, ono to tak vůbec není, že jo? No, to máte pravdu. No a závody ještě absolvujete někdy? Prosím? Závody někdy absolvujete ještě tyhle čili? No, ty závody určitě. Jo. To je můj koníček, no. A kdy teď pojedete? No, letos už nebude žádný, ne, letos, ale na rok. První závod vlastně sezóně, tak to je... Na Vysočině, Výrský čilidrák se to jmenuje. Čilidrák, jo. Výrský čilidrák. No. To je taková krásná vesnička uprostřed Vysočiny, pod přehradou Výrskou a tam je v úžasném prostředí, je tam dělaná tahle ta soutěž, jo. Jo. No, nádhera. A kolik tam je tak lidí? No, soutěžící. Tam je to malá soutěž, tam bývá těch soutěžících 13-15 soutěžících, jo. Ale, jako musím říct, hrotí se to pěkně. Jo. Čili už jste se dostali na nějaký superpálivý? Určitě. Jo. Určitě. Co teďko je tam jako nejvýš? Jaká pálivost? Takhle, k nejvyšší pálivosti jsme se na té věrské soutěži ještě nepropracovali, ale nejvyšší pálivost je extrakt 9 milionů 998 tisíc. 9 milionů 998 tisíc? To je nějaká novinka? No, novinka to není, je to totální šílenost. Jo. A on to někdo už dal do huby, tohleto? No, představte si, že jsem tam někdo, jo, no. Jo. No. A je prokázaný, že to přežil? Sedím tady před vama. Vy jste to měli. Radim Žeužek! Tak a já teď poprosím Moniku s Davidem, oni nám zaspívají a já se s váma mezi tím rozloučím a těším se s vámi za týden na shledanou nebo někdy a buď divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Krásné svátky, krásné Vánoce a vůbec se mějte krásně. Schönen Roma sarcamente civen caicamente piren ad aecere l'erognienza leccia venza civen paloroma piren ad aecere san sune Zaleczo, ben, za dziś.
sám. Sůn.